Vítejte u pořadu Téma Z1, ve kterém se dnes podíváme do světa podniků. Hezký večer. Aktuální problémy se sopečným popelem z Islandu nás přiměly zaměřit se na peníze, technologie a zakázky v řízení letového provozu. Nabídneme vám rozhovor s generálním ředitelem státního podniku Janem Klasem i s předsedou představenstva společnosti CS Soft Petrem Machem. Nakolik jste spokojení ve své práci, se pak budete ptát asi sami sebe při sledování druhé části našeho pořadu. Představíme vám totiž nejlepší zaměstnavatele v Česku, mezi které patří firmy Nutricia a Etnetera. Dotazy mým hostům můžete pokládat i vy, a to mailem na adresu tema.z1@z1tv.cz, přes Skype na tema.z1 nebo SMS-kou na číslo 733-697-200. Nejdřív se společně přeneseme do blízkosti letiště Praha, do budovy řízení letového provozu České republiky. Rozhovor s generálním ředitelem firmy Janem Klasem tu pro vás natočil reportér Václav Černohorský. Z okna vaší společnosti jsem viděl pár letadel dnes vzlétnout, ale ta situace se doopravdy dramaticky mění, řekněme skoro z hodiny na hodinu. Jak konkrétně vznikají ta rozhodnutí o otevírání a zavírání vzdušného prostoru v rámci řízení letového provozu? Tak on ten mediální obraz je trošku jiný, než je ten skutečný, protože samozřejmě ty zprávy jsou občas taky protichůdné. V zásadě se dá říct, že se ten provoz postupně rozlétává. Tím průlomem bylo včerejší rozhodnutí, kde nejprve na úrovni expertů se organizovala telekonference Eurocontrolem, dopoledne rozhodnutí ministrů dopravy, které vlastně změnilo přístup k tomu, jakým způsobem se budou provádět lety v Evropě, a to vlastně umožňuje rozlétávat provoz. Teď vzhledem k této dramatické situaci všichni sčítají škody, jak aerolinky, letiště, různé logistické firmy, a jak je to na vaší straně? My, u nás to není zas tak složité, my v podstatě přicházíme o naše tržby, my jsme nedělali žádné opatření na té nákladové straně, protože jsme chtěli být připraveni okamžitě rozlétat provoz, takže jsme ani neredukovali nějak výrazně změny, což se ukázalo jako dobré rozhodnutí, protože včera vlastně jsme byli jedni z prvních v Evropě, kterým se podařilo nějakým způsobem udělat jakousi dřívější aplikaci toho, co se pak odsouhlasilo na celé Evropě, a skutečně se včera už letalo v České republice, a v podstatě ten výpadek příjmu je kolem 8-10 milionů denně, ale my jsme pojištěni na tuto situaci, takže máme vlastně spoluplnění 2 dny a ten zbytek je kryt pojistkou, která vysloveně explicitně na tuto situaci pamatuje. A já se na to ptám v té souvislosti, že vlastně minulý rok byl poměrně obtížný pro leteckou dopravu, a teď vlastně s nějakou nadějí se zlížilo k tomu roku 2010. Myslíte si, že tohle může mít nějaký větší dopad na ten vývoj v letošním roce? Pochopitelně je to další, není potřeba se nic předstírat, je to další nepříjemná zpráva pro letectví jako odvětví. Myslím si, že proto je strašně důležité, že nakonec Evropa včera našla tu rychlou odezvu. Ta rychlá odezva samozřejmě musela vyvažovat bezpečnost, protože bezpečnost je základní atribut, nakonec i atribut, který je důležitý z hlediska důvěryhodnosti letecké dopravy, ale samozřejmě schopnost i trošku pružněji reagovat na situaci, která v Evropě je nová. A myslím si, že ten kompromis, který se nalezl, který bude vždycky možná z jedné i druhé strany trochu kritizován, tak je opravdu optimální balanc mezi bezpečností a schopností vůbec létat. Já jsem zmínil ten loňský rok, protože i přes ten pokles v rámci celé letecké dopravy vaší společnosti se podařilo s tím vyrovnat poměrně dobře. Čím si myslíte, že hlavně je to způsobeno? Tak jestli se můžu trošku pochválit, tak asi v tom, že ta reakce byla zase rychlá, byla proaktivní, byla strukturovaná. My jsme viděli už na konci roku 2008, že ten pokles bude poměrně výrazný, byť nebyl tak dramatický jako v západní a severní Evropě. A snažili jsme se samozřejmě reagovat na nákladové straně, snažili jsme se některé činnosti racionalizovat, například tam, kde dlouhodobě je určitý převis, řekněme, naší nabídky nad poptávkou na regionálních letištích. A samozřejmě jsme se snažili taky skonsolidovat trošku naše zdroje tam, kde jsme dlouhodobě tu poptávku trochu doháněli. Takže to byly takové vlastně 3 pilíře. Snažíme se najít, samozřejmě nacházet nové příležitosti v tom, jak využít naše know-how i třeba v oblasti výcvikové, konzultační, a nabít nový na komerčním základě. Vy jste nějakým způsobem i plánovali sdružit tu vzdělávací část do jakési Národní letecké akademie. V jakém stádiu jsou teď ty plány na tuto věc? Jsou ve stádiu diskuzí, protože samozřejmě ta situace teď v letectví není jednoduchá, nebyla jednoduchá ani před jaksi těmto posledním problémem. A myslím si, že ta konsolidace v rámci celého odvětví bude ještě chvíli trvat. To znamená, nám se nepodařilo najít zatím model, který by vyhovoval všem, abychom mohli například provozovat takový typ organizace, leteckou akademii, která by vlastně konkurovala jenom se školami mimo
Českou republiku, ale v rámci České republiky by to byla jedna instituce. Ale je to určitá vize, my se ji nezdáváme, uvidíme, jestli na to najdeme partnery, nebo jestli se zaměříme jenom na ten segment, který vlastně je v naší odpovědnosti a budeme třeba dělat jenom některé teoretické části pro ostatní letecký personál. My tu vizi jaksi máme stále před sebou, ale uvidíme, jestli najdeme partnery pro ní. Pokud se tedy teď vrátíme k tomu hlavnímu biznisu, já vím, že celá situace je to asi trochu obtížné předvídat, ale z vašeho pohledu, jaký bude rok 2010? Řekl bych, že částečně, vy jste si odpověděl sám, částečně vlastně odpovídá ta dnešní situace. Já bych před 5 dny odpovídal velmi optimisticky, musím říct, protože jsem to skutečně takto cítil. Nakonec to i vypadalo z těch prvních čísel toho letošního roku. Tak, jak se objevují známky oživení obecně v ekonomice, tak se ty stejné známky objevovaly v rámci letectví. To, co s tím udělá ta současná situace, neumí nikdo skutečně této chvíli předpovědět. Já zase jsem spíše optimista, pokud se podaří to rychle konsolidovat, tak si myslím, že ta ztráta těch několika dní není podstatná. To, co je podstatné, je, že jako odvětví musíme být důvěryhodní, musíme samozřejmě zajistit kvalitu, bezpečnost a myslím si, že k tomu vlastně vedly veškeré ty opatření, aby tyto atributy byly to hlavní, co letecká doprava může nabídnout i do budoucna. Tak to byl pohled českého řízení letového provozu. U navigace letadel ovšem ještě zůstaneme, i když v softwarové rovině. Hostem na toto téma je předseda představenstva společnosti CS Soft Petr Mach. Hezký večer. Dobrý večer. Řízení letového provozu, to je pojem, který je pravděpodobně všeobecně znám. Co ovšem dělá vaše společnost a jak souvisí právě s řízením letového provozu? Naše společnost se zaměřuje na tvorbu softwaru pro řízení letového provozu, to znamená softwaru pro dispečery. A z tohoto hlediska v České republice spolupracujeme samozřejmě s naším řízením letového provozu, plus spolupracujeme s některými dalšími partnery v zahraničí. A vy jste do roku 1999 byli ve společném podniku s řízením letového provozu, pak se ovšem ta společnost vydělila, jaká tedy byla dál její cesta? V podstatě v roce 1999 vznikla společnost CS Soft SRO. Ono my už předtím v podstatě jsme podnikali samostatně pod vlastně hlavičkou soukromé osoby, našeho majitele. A následně jsme se rozvíjeli, rozrostli jsme se od té doby, řekněme, ze 17 na 70 lidí a rozšířili jsme své aktivity. Vaše společnost se tedy zabývá v podstatě vývojem softwaru pro navigace, pro to, aby to všechno na tom letišti a ve vzdušném prostoru fungovalo, jak má. Jak rychle se posouvá vůbec vývoj těchto systémů? Protože v oblasti IT to jde asi hodně rychle. Vývoj těch systémů samozřejmě má tendenci být hodně rychlý, nicméně bezpečnost leteckého provozu vyžaduje, aby jsme brali ohledy na různá mezivládní ujednání, na pravidla leteckého provozu, která jsou daná buď pro celý svět nebo i pro Evropu, což znamená, že tím se ten vývoj trochu zpožďuje. Samozřejmě také vývoj pro letectví podléhá, řekněme, přísným pravidlům na bezpečnost toho vývoje, což znamená, že to také ten samotný vývoj zpomaluje. Dá se i v této oblasti najít nějaký významný milník, který znamenal nějakou změnu v pravidlech, v systémech, v plánování, v řízení toho leteckého provozu? Napadá mě například září 2001. Z hlediska našeho softwaru, které jsou určeny přímo pro jakoby řízení letového provozu, neměl tento milník až takový význam. Nicméně v poslední době, jak se letecký provoz zahušťuje a modernizuje, tak přichází Evropská agentura Eurocontrol s plány na nové systémy pro nové řízení, které se teď momentálně v Evropě vyvíjejí a blížíme se tedy k dalšímu milníku. V podstatě všechny média, celý svět v současnosti sleduje šíření sopečného popela z Islandu a omezení, která souvisí právě s letovým provozem. Má tato situace nebo tyto přírodní katastrofy právě na vaši firmu nebo na to, čím se zabýváte, nějaký vliv? Přímý dopad tam určitě není, protože systémy, které my připravujeme, jsou plánovány daleko dopředu a víceméně takovýhle přímý dopad tam není. Možná v budoucnosti, pokud by došlo k poklesu peněz v letectví, nějaký dopad být může, ale přímo ne. Takže spíš druhotný, nikoliv z těch přírodních katastrof jako takových. Pojďme tedy přejít na rovinu biznesu. Letectví nebo letecká doprava byla poměrně významně postižena hospodářskou krizí. No. Jakým způsobem krize dopadla na vás? Dá se říct, že krize přímo na nás nějak těžce nedopadla. Bylo to způsobeno
řadou okolností, jednak tím, že opravdu tvorba těch systémů je plánována daleko dopředu a má vliv na bezpečnost leteckého provozu, čili ten dopad není až tak přímý, protože tu bezpečnost potřebujeme. Takže v podstatě vy musíte pracovat, ať se létá málo nebo hodně. Ano. A za druhé, nám se shodou náhod povedlo realizovat relativně velkou zakázku v zahraničí na Filipínách. To znamená, že určitý výpadek příjmu, který jsme měli u našich standardních odběratelů, byl kryt příjmy z této nové zakázky. Vy jste teďka zmínil zakázky v zahraničí. Filipíny nejsou jediné, to jsou, bo jsou tou poslední zakázkou, kterou jste získali. Jaké další země tedy využívají vašich služeb? Je to v Evropě, je to Slovinsko a Litva. A potom máme drobný malý systém ve Spojených arabských emirátech a do budoucna jednáme o dalších možných zahraničních zakázkách. Máte nějakou prognózu pro to, jak se vám bude dařit v letošním roce, případně v letech následujících, třeba co se týká hospodářského zisku? Tak my i pro další roky plánujeme neustálý, řekněme, pozvolný růst obratu a samozřejmě i zisku. Neplánujeme žádné velké skoky, protože máme strach, aby jsme to takzvaně nepřepálili a nedostali se do problémů, nicméně do budoucna hledíme s optimismem. Takže plánujete pomalý, ale stabilní růst. Ano. Velkým úspěchem by pro vás mohla být Brazílie, protože tam soutěžíte v tendru o dodávky řídícího softwaru pro 77 letišť. V jaké fázi tedy je tento projekt nebo vaše účast na tomto projektu? Teďka momentálně jsme teprve ve stádiu vyjednávání. Tender samotný ani nebyl vypsán. Měli jsme už nějaká jednání v Brazílii, konkrétně s možným partnerem, se kterým bychom do případného tendru mohli jít. A v podstatě teďka čekáme na další kroky, které přijdou ze strany brazilské vlády, to znamená případné oznámení tendru, abychom se mohli zúčastnit výběru. Vy buď to ve své tiskové zprávě nebo na svých webovkách, teď si nejsem jistá, jste ale měli uvedeno, že by vám v tomto směru, konkrétně v Brazílii, mohla pomoci i česká armáda. Je to o tom, že v Brazílii v podstatě až k letišti řídí letadla armáda, což znamená, že pro nás by samozřejmě mohlo být velkou pomocí nějaká účast či participace české armády, která samozřejmě po té armádní stránce v Brazílii určité kontakty má. Já tu mám na vás jeden divácký dotaz. Náš divák se ptá, jakým způsobem pracujete na tom, aby software, který poskytujete, aby se doslova nezasekával a nepadal? Asi to všichni známe, když třeba Windows potřebuje restart. Každý software, který vytváříme, prochází samozřejmě sérií mnoha testů. Vyvíjíme ho pod, řekněme, za postupů, které by měly toto eliminovat. Těch testů je několik, následuje ověřovací provoz, odstraňování neustále, odstraňování chyb, až se dostaneme k tomu, že ten systém je ve svém důsledku tak stabilní, že pravděpodobnost pádu je 99,9999 a teprve prostě na pátém místě někde je něco jiného než devítka. Tak mě tak napadá, využívá to Windows nebo to využívá například platformu Linuxu? My většinu našich systémů máme na platformě Linuxu. A poslední dotaz. Vaším cílem by mělo být zvýšit podíl zahraničních zakázek až na 70%. Jak tohoto asi relativně smělého cíle chcete dosáhnout? Tak vzhledem k tomu, že dlouhodobě spolupracujeme jak s českým řízením letového provozu a nechceme omezit naše aktivity tam, tak se snažíme nárůst zahraničních zakázek krýt tím, že nabíráme nové lidi a rozšiřujeme, řekněme, tu oblast do zahraničí bez toho, že bychom nějak ponížili objemově v hodinách své práce v České republice, kde to je pro nás, řekněme, klíčové. Takže dokdy chcete mít těch 70% ze zahraničí, jestli jsme schopni to stanovit, nebo kde jste si dali ten cíl? Tak já budu taky optimista v roce 2013. Děkuji vám za rozhovor, za návštěvu ve studiu. Dnešním hostem byl předseda představenstva společnosti CSoft Petr Mach. Děkujeme. Děkuju. Prostředí řízení letového provozu teď opustíme, abychom se už za chvíli podívali na nejlepší zaměstnavatele v Česku. Ještě předtím vám ale nabídneme souhrn podnikových událostí posledního týdne. Česká společnost Linet otevřela své zastoupení ve Spojených státech. Přední světový výrobce zdravotnické techniky si od kroku slibuje, že prorazí na trhu, kde zatím vládnou jeho dva přímí konkurenti.
Dozorčí rada českých aerolinií schválila plán přeměny podniku na holding. Aerolinky se zaměří na svůj hlavní biznis, pravidelnou leteckou přepravu a zbaví se také části letadel. Tříletý restrukturalizační plán bude teď posuzovat ministerstvo financí a koncem dubna vláda. Řetězec rychlého občerstvení McDonald's zvýšil loni tržby o 100 milionů na téměř 4 miliardy korun. Celkem obsloužil přes 60 milionů zákazníků. Celosvětově pak zisk společnosti vzrostl jen za poslední čtvrtletí loňského roku o čtvrtinu na zhruba 23 miliard. Zisk internetové společnosti Google za první čtvrtletí tohoto roku vzrostl meziročně zhruba o 40% na téměř 2 miliardy dolarů. Investoři zvyklí na výrazně dobré výsledky firmy, ale na tuto zprávu pozitivně nezareagovali a akcie Google klesly o 5%. Japonská automobilka Toyota souhlasí se zaplacením pokuty přesahující 16 milionů dolarů. Společnost dostala od amerického ministerstva dopravy za zatajování problémů s vadnými plynovými pedály na trhu ve Spojených státech. Češi jsou navzdory krizi stále spokojenější se svými zaměstnavateli. Vyplývá to alespoň z průzkumu poradenské společnosti Hewitt Associates, která na jeho základě vyhlašovala 7. ročník zaměstnavatele roku. Z 50 soutěžících firem se vítězem mezi menšími a středními podniky stala společnost Nutricia, která se specializuje na zvláštní výživu. Z velkých podniků má nejlepší pracovní prostředí farmaceutická společnost Pfizer. Zaměstnanci vyplní dotazník, který má přes 80 otázek, manažeři přes 50, takže opravdu tam vidíme, že ty důvody jsou například zaměstnanci jsou spokojenější u těch nejlepších zaměstnavatelů naprosto se všemi oblastmi. Nenajdete otázku, kde by zaměstnanci byli méně spokojeni u Best Employers firm oproti těm ostatním. Spokojení zaměstnanci svou firmu ze 3/4 chválí navenek. Přicházejí s novými nápady a výrazně lépe hodnotí své vrcholové manažery, zejména jejich přístup k lidem a schopnost efektivně řídit firmu. Takoví manažeři umí své zaměstnance lépe motivovat a v porovnání s ostatními společnostmi pak mají k dispozici o 1/4 více motivovaných zaměstnanců. I přesto, že v podstatě firmy škrtaly, že firmy musely dělat reorganizace, nepříjemná opatření, tak my vidíme, že narostla motivovanost, narostla spokojenost a je to proto, že lidé se začali víc vážit firem, začali si vážit svého zaměstnavatele, svojí práce. Dnešními hosty na téma nejlepšího zaměstnavatele jsou ve studiu Eva Vencovská, generální ředitelka společnosti Nutricia. Hezký večer. A Martin Holečko, spolumajitel a předseda představenstva firmy Etnetera. Hezký večer i vám. Dobrý večer. Paní Vencovská, ve vaší osobě tu máme první místo v kategorii střední a malé podniky zaměstnavatel roku, v osobě pana Holečka pak třetí místo. Čím to, že vaši zaměstnanci jsou tedy motivovaní a mají stejné cíle, jako mají vaše firmy? Kdybych měla říct nějakou jednu magickou zastřešující větu, pak bych asi řekla, že děláme všechno proto, aby se všichni naši zaměstnanci mohli aktivně podílet na tvorbě a realizaci našich vizí, našich strategií a chováme se tak, aby si nás nejenom naši zaměstnanci, ale i naši zákazníci mohli vážit. Já ještě na to samé se chci zeptat pana Holečka, co je ve vašem případě to hlavní, že jste se umístili na třetím místě? Tak u nás je to jednoznačně firemní kultura, která vychází z velké otevřenosti, vychází z lidského přístupu, který znamená to, že my nerozdělujeme úplně práci a běžný život. Ty hodnoty by měly být stejné v obojím. Snažíme se zaměstnance v tomhle směru taky vlastně jakoby zapojovat do té firmy i vlastně mimo ní, kde spoustu aktivit děláme společně i mimo tu firmu. A jakým způsobem změnila krize to, jak vás vnímají zaměstnanci, pokud to změnila? Tak já myslím, že obecně to samozřejmě vliv má na celý trh. Lidé si více váží práce. Takže pozitivně. Takže určitě pozitivně. U nás konkrétně se to projevilo určitě jednodušším náborem nových třeba programátorů. Když jste zmínil nábor, paní Vencovská, vy máte na svých stránkách uvedeno, že hledáte kandidáta, kterému jsou blízké vaše hodnoty. A ještě ke všemu by to měl být optimista, vitální osobnost a týmový hráč. Jakým způsobem se vám podaří mezi všemi těmi uchazeči najít kandidáty, kteří to splňují? Podle svých CVček to určitě budou splňovat všichni, kteří se hlásí.
Tak kromě toho, že máme velmi robustní přijímací proces, kde se snažíme odhalit právě ty kompetence, které jsou pro nás důležité, tak to vyplývá i z toho, co jsem říkala před chvílí, že ta naše pozice je trošku specifická v tom smyslu, že my nejenom prodáváme, ale my nejprve si vlastně ten trh musíme vytvořit. Takže my hledáme především inovátory. A to jsou určité typy lidí, kteří skutečně potom pro tu firmu pracují s nasazením, jako by to byla jejich vlastní firma. Jak je to v oblasti IT, kde tam hledáte zaměstnance, kteří jsou s vámi zajedno v těch firmních cílích a vizích? My začínáme už na vysokých školách, například učíme vlastní předmět na jedné z pražských vysokých škol a odtud pokračujeme dál. Ten způsob, kterými vyhledáváme zaměstnance, nejde přes agentury, ale snažíme se vlastními silami, vyhledáváním, pak nějakými netradičními. To znamená, že hledáte mezi lidmi, které už delší dobu znáte? Nejen tam, ale i skrze nějaké třeba netradiční akce na různých veletrzích a podobně. Jedna věc samozřejmě je přijmout zaměstnance, kteří vám vyhovují po stránce, které požadujete. Jak s nimi ale pracujete dál, aby skutečně pak byli zajedno s vaší firmou a podávali ten výkon, který přispěje i k rozvoji firmy? Jak už tady pan kolega řekl, všechno je to o lidech. Dneska 20 let po revoluci tady mnoho firm má dobré, ještě lepší výrobky, marketing, logistiku, ale ten rozdíl vlastně je ten hodnotový řetězec, to, jak ty firmy dělají ty věci, to znamená jednoznačně zapojení těch lidí do těch projektů, do toho, aby každý se cítil vlastně vlastníkem toho, co ta firma dělá. A pane Holečko, jak poznáte, že lidé jsou ve vaší firmě nejenom spokojení, ale že v podstatě ti zaměstnanci fungují tak, jak si ideální zaměstnavatel představuje, aby zaměstnanec fungoval? Tak to se ukáže rychle na výsledcích, tam asi není problém tohleto zjistit. Samozřejmě máme poměrně hodně propracovaný systém Human Resources, kde děláme každé 3 měsíce pohovory se zaměstnanci, přistupujeme k ním opravdu individuálně, snažíme se i vidět tak trochu za rámec té práce do jejich života, abychom byli schopni odhalovat případné problémy předtím, než nastanou. Tak já tu mám na vás jeden divácký dotaz na oba. Jaký je nejoblíbenější zaměstnanecký benefit ve vašich firmách, paní Vencovská? To je těžká otázka. My jsme se snažili delší dobu propracovávat systém benefitů, když jsme se dopracovali ke systému, který se jmenuje kafeterie, kde vlastně každý zaměstnanec si může vybrat na základě přidělených bodů benefit. Takže svobodná volba. Ano. Ve vašem případě je to jaký zaměstnanecký benefit? V našem případě to bude asi nejnovější benefit 5 za 5 a 100 za 10, což je 5 volných dnů za každých 5 let ve firmě, anebo příspěvek 100 000 k dovolené po 10 letech ve firmě. Děkuji vám oběma za návštěvu ve studiu, za rozhovor. Dnešní nejlepší zaměstnavatele reprezentovali Eva Vencovská, generální ředitelka společnosti Nutricia. Děkujeme. A Martin Holečko, spolumajitel a předseda představenstva firmy Etnetera. I vám děkuji. Děkuji. Takové bylo dnešní téma Z1. Celý pořad si můžete připomenout v pravidelných reprízách a také na internetu. Adresa našeho videokanálu je youtube.com/z1tv. Ve stejném čase tu pro vás budeme i zítra. Kolega Jakub Žižka vám v díle zaměřeném na reality představí bydlení pro seniory a také změny na výstavišti v pražských Letňanech.